Slovácká chalupa v Dolních Bojanovicích je unikátním prostorem, který nám dodnes připomíná, jakým způsobem žili naši předci. A právě toto malebné místo využívají místní soubory a spolky coby zázemí pro nepřeberné množství kulturních událostí. 1. srpnová sobota tak po 2 letech opět patřila besedě u cymbálu. Tulipán, tulipán, se Tato slovácká chalupa, jak my tady u nás říkáme, je vlastně domek, kde žil a pracoval stařeček Vymyslický, což byl lidový řezbář. Vyřezal přes 20 velkých krásných křížů s biblickými motivy, do dneška jich 8 zachovaných, u nás jsou dokonce 3. A je to vlastně památkově chráněný objekt. Už v 70. letech se vystěhovala jako rodina, protože stařeček se sem přiženil a s rodinou tady žil, vlastně on zemřel v roce 33. A potom jeho vnuci, pravnuci tady žili až do 70. let, kde tehdy Národní výbor jako chalupu vykoupil a bylo to víceúčelové zařízení. Až od roku 2007 tady potom za spolupráce obce a muzejního spolku vznikla tady ta nádherná expozice. A vlastně není to ani muzeum, není to ani skanzen a je to ukázka života našich předků. Nemůžu synečku, nemůžu zapomenout, nemůžu synečku zapomnět. Já jsem malý, jak moje dědiny, Tato beseda se tady u slovácké chalupy dělávala už od mého dětství, takové folklorní večery. Bývalo to tady u kapličky a pak za socialismu se tam postavilo zdravotní středisko, čímž se ten areál trošičku narušil. Ty akce tady na chvíličku skončily, aby se pak v takových těch 80. letech, 90. letech znovu obnovily. Ty poslední roky jsou pořadatelé Náš ženský sbor. Pořádáme tyto besedy, už je to tak asi, já nevím, 10 let. Snažíme se, nejprve to bývalo každý rok, pak jsme trošku se vyčerpali, takže se snažíme každý druhý. Dělávali jsme to svého času i před hody, v sobotu večer, ale protože jsme všechny ženy, hospodyně, naše děcka chodí v kroji, tak jsme vlastně zjistili, že je to pro nás organizačně strašně náročné, že vlastně jsme si to ani my sami nějak neužili. Bylo to fajn pro ty turisty, pro hosty, kteří přijeli na ty hody, ano, to bylo výborné, ale velice časově náročné potom. Takže jsme to přehodili na ten letní termín a to v Bojanovicích vlastně ani žádná folklorní akce přes léto není, takže myslím, že se to tak hodí. Vystoupili zde zpěváci domácí i přespolní, a to napříč věkovými kategoriemi. Zajdu za žáhajkem.
Většinou se to skládá z toho, že si pozveme z takové ty spřátelené pěvecké sbory, ono to tak funguje mezi těma sborečkama, že se vzájemně to vystoupení dělá vlastně bezplatně, jo, takže jenom z takové té radosti. Takže pozveme sbory, pozveme nějaké solisty, většinou jsou to solisté z Bojanovic, ale máme tu i přespolní hosty. Bude cymbálová muzika Husaři, to jsou kluci z Josefova, z Mikulčic a z Břeclavy. A budou tu sbory tři, z Čejkovic, ženský sbor s krásným takovým vonavým názvem Levandula, chlapi z Hrušek a potom ještě ženy z Charvatské Nové Vsi. Nesmím zapomenout na naše kamarády z Bojanovského mužského sboru a ty budou až s námi na konci vystupovat, je to mužský sbor Vox Vinný.